hospody na Skar. Každý sám za sebe. Celý den jsme sledovali napínavé souboje na transamerické dálnici. Blížíme se do cílové rovinky a Megan Faslerová bojuje s Rexporem o vedení. Jsem závodník, ne chodící reklama. Myslíš, že tvůj táta nebo děda nikdy neotvírali supermarket? Myslíš si, že McCutcheon je na podobné věci Marku, moc dobrý? Chci si s tebou promluvit o samotě. Hele, no i problém. Stejně jsem slíbil jedné holce, že jí zavolám. Adios! Megan, doufal jsem, že si promluvíme teď, když sezona pomalu končí. Poslední závod si mě nechal vyhrát, je to tak? Úmyslně si v cílové rovince zpomalil, místo abys mě zkusil předjet. Podívej, byl jsem v Lencově autě, dělal jsem, co jsem mohl. Nelži mi, Marku, a pomáhat mi nemusíš. Umím vyhrávat sama. Megan. Zbývají poslední dva závody kategorie Unlimited. A jestli Fastex vyhraje jenom jeden z nich, vyhrají soutěž týmu. Nedovolím, aby mě Jack Fassler porazil. Nemáme vozy o nic horší než Fastex. Můžeme vyhrát oba závody. Můžeme, mi nestačí. Musíme vyhrát. Musím vymyslet, jak zničit Fastex. A už vím, jak to udělám. XPT-1 je nejlepší vůz, jaký jsme kdy postavili. I ten nejlepší vůz je jen tak dobrý, jako jeho pilot. Nemám ještě jednou vyzkoušet kompresi daku? Jen to naťukám do počítače. No nic nesaj. Dobrá, Megan, pust ten test. Všechny systémy jsou optimálně, rychlíku. Můžeš jít na maximální otáčky. Uvidíme, co to dokáže. Rychlík se rozjíždí. Gratuluju, Megan, Daku. XPT-1 bude nejrychlejší vůz příštího ročníku. Mám problém, nemůžu ho uřídit. Rozpadá se. Neudržím ho. Ne! Marku! Co se stalo, Marku? Jak mám řídit přes dálkové ovládání? Pěkně si mu dal na frak. Nebyla to moje chyba, něco se porouchalo v autě. Jasně, kdykoliv Duck zkouší nový motor, vždycky mu vybouchne. Neměl bys už být v posteli. Nechte mě řídit druhý prototyp, bez toho dálkového ovládání. Když budu opravdu za volantem. XPT-1 nemá vestavěný záchranný modul. Při nehodě se nebudeš moct katapultovat. Nebudu mít nehodu. Zrychlení, kterého dosahuje XPT-1, možná žádný závodník nezvládne. Kromě toho je pořád jen experimentální. Musíme vychytat jeho chyby.
Jestli nevyhrajeme letošní ročník, Fastex možná příští rok ani nebude. Vyhrajeme. Vždyť stačí Rexcore jen jednou porazit. Ha! Jsem hned za tebou, leče! Už zase ne! Hej! Kam se spoděl? Dohlédni se! Hodně štěstí příště, Carlosi. Myslím, že hra je snaží pro ty, co letali na skutečné stíhačce. Jsi v pořádku? Ta hra mi připomněla moje poslední nasazení. Neboj se, zvládnu to. Jo, býval bych vyhrál, kdybych se víc snažil. Ale šetřím síly na příští závod. Co je na něm tak zvláštního? Spočítej si to, Marku. Máme všichni skoro stejně bodů. Ten z nás, kdo vyhraje, se hodně přiblíží celkovému vítězství. Asi vám budu muset drobet načechrat nárazníky. Promiňte. Počítám, že taky vylepším pár nárazníků. Ať vyhraje ten nejlepší. Já. A proč zrovna ten? Slyšel jsem, že sem rádi chodí závodníci kategorie Unlimited. My jsme závodníci, ti nejlepší. Jsme tým Fastex. A ty jsi kdo? Rychlíku, to ani nepoznáš, fanouška. Hej, hombre, nechceš můj podpis? Ne. Zahrát si. Hej, chceš si zahrát proti člověku místo počítače? Já v tom nevidím rozdíl. Posaď se. Ale ne, já jsem na tebe moc dobrý. To by nebylo fér. Ale tady Sharp možná bude mít zájem. Dej mu lekci, leče. Nemusíš to dělat, letče. Ale ano. Jen jednu šanci, zelenáč. Právě si ji propas. Ten chlap je dobrý. Až příliš dobrý. Konec hry. Ne! To nic, letče. Hele, něco s ním není v pořádku. Možná na to ve skutečnosti nestačí. Hej, nech ho na pokoji, jenom mu není dobře, nebo tak něco. Ty na to taky možná ve skutečnosti nemáš. Já na to mám. Hned ti to předvedu. Hra už skončila. Nechte toho, všichni! Myslím, že závodníci mají do tvrdých chlapů daleko. Všechno za ně vyřídí auta. Ještě štěstí, že zmizel. Už jsem se mu chystal vylepšit fasádu. Doufám, že už ho nikdy nepotkáme. Rexcore musí vyhrát příští závod, jinak Fastex vyhraje soutěž týmu kategorie Unlimited NASCARu. Jste ochotný udělat cokoliv, aby tým Rexcore vyhrál? Udělám cokoliv, pane Rexne. To rád slyším. Abych zajistil, že Rexcore určitě vyhraje, nasadíme místo vás nového závodníka. Co? To nemůžete, jsem nejlepší závodník, jakého máte, pane Rexne. Jsem sběratel, jsem... Nezaměstnaný! Pan Rexne, nový závodník nebude mít zkušenosti, aby zvládl tým Fastex. Tento závodník zvládne cokoliv, co na něj tým Fastex vymyslí. A víc než to. Už dnes se může rozhodnout o vítězi prvního ročníku závodu NASCAR kategorie Unlimited. Pokud dnes tým Fastex zvítězí, vyhraje soutěž týmu.
A Fastexu nejde jen o vítězství týmu, Majku. Pokud dnes zvítězí některý z pilotů Fastexu, získá téměř nepřekonatelný náskok v čele individuální klasifikace. Neznáte někdo toho zelenáče v týmu Rexcore? Jmenuje se Kent Steel. Klidně to může rovnou zabalit. Kdo nikdy nezávodil v kategorii Unlimited, nemá nejmenší šanci. Marku, jak jsem ti minule říkala, abys mě nenechával vyhrát? Nenechal jsem tě vyhrát, Megan. Jak to mám poznat? Podívej, přátelé spolu můžou soupeřit normálně, ale když se do toho zapletou jiné city... Tak ty ke mně přeci jen opravdu něco cítíš. Jestli se vy dva hádáte o to, kdo vyhraje, plýtváte zbytečně časem. Šampionem budu já. Budeš potřebovat víc než slova, abys porazil mě. Myslíš, že mají na skladě nějaký rezervní poháry s nápisem McCutcheon? Nebo se snad vrátí duch tvýho dědečka a bude řídit už za tebe? Už tě mám plný zuby. Tak dost, nechte toho. Když tě tak baví rozkazovat, měl jsi zůstat v letectví. Odtaď jdeme každý sám za sebe. Tým Fastex předvádí týmového ducha. Jak se vám zamlouvá nový pilot Rexcore, chlapečci? Vozy jsou připraveny na startovní čáře závodu, který možná rozhodne první ročník závodu NASCAR kategorie Unlimited. Závodníci musí být pod velkým tlakem. Dnes poznají, zda mají na to stát se šampionem. Dnes všichni uvidíme, co v nich doopravdy je. Závodníci, spusťte motory! Chci, abyste jeden druhého informovali o tom nováčkovi Kentu Steelovi. Rexcore něco chystá, dávejte pozor jeden na druhého. Jo, lidičky, budete mít ideální příležitost na mě dávat pozor zezadu. Máme se poprat o vítězství, ne pomáhat jeden druhému. Víte, co máte dělat, Steele? Nestačí tým Fastex jen porazit. Musíte je zničit. Blíží se konec zahřívacího kola. A už je tu zelená bajka. Na závodišti Rexcore je odstartováno. Závodníci narušují formaci. Soupeří o lepší pozici a Megan Passlerová dává najevo své záměry. Používá rakety na samém počátku závodu. Moment, vypadá to, že šroťák z Rexcore se také chystá předvést. Když si dešetří palivo, Megan, proč bych to měl dělat já? Rychlý se rozjíždí! Dnes by to jede samo. Jako bych letěl se stíhačkou. Jen já a můj stroj. Přidej nebo uhni z cesty. Tady jedu já. Uhni a pust mě před sebe. Zdej to. Startujeme!
Dalej bacha, šroťáku, předjíždím tě. Hračička Carlos nevyklonil Kenta Steela. Měli bychom vidět zajímavý souboj těchto dvou jezdců. Míří přímo na šroťáka z pice, který uvízl na trati. Ten kluk se učil od nejlepší omči. Odem! Kent Steel stále ještě vede. Ještě jsem neviděla nikoho jezdit tak rychle jako Steela. Musíme spolupracovat, jinak na něj nestačíme. Nevyhraju pohár ježděním za Steelovým nárazem. A Carlos Rey to zkouší znovu. Zkus to zopakovat, zelenáči. Zkus to teď z druhé strany. Ne! Hračička vypadává do závodu. To je první. To je neuvěřitelné. Zelenáč Kent Steel dosahuje nejlepších časů v historii kategorie Unlimited. Podle oficiálního životopisu jej Garn Rexton objevil na montážní lince továrny Rexcoru. Od továrny linky do kokpitu závodního vozu skutečně pozoruhodný příběh. Ah, kruc. Rychlíku, sjeď dolů k letcovi a zablokujte Steel. Jsem v nejrychlejší stopě, řeku, sjetí by mě zpomalil. Nepotřebuju rychlíkovu pomoc. Tohle je skutečnost. Letec. Žádná videohra. Pozor! Dva z cesty, dva zbývají. Předjedu Steela, až vyjedeme z další zatáčky. Ne, je příliš rychlý. Měli bychom odjet ještě pár kol, než to zkusíme. Nejsem ani hračička, ani letec. Já na Steela stačím. A nepotřebuji ničí pomoc. Rychlík se rozjíždí. Rychlík Mekkačů ztratil na kozem kontrolu. A Megan Passlerová míří přímo do něj. Hej! Ne! Ach, jaká smůla pro Fastex. Vzájemná kolize vyřadila tým ze hry. Megan, není ti nic, Megan? Mohli jsme dneska vyhrát soutěž týmu. Jo, nebýt toho Steela. Je to naše chyba. Kent Steel naděluje závodníkům další kolo a míří do cíla v novém rekordu trati. Kent Steel to dokázal. Rexcore vítězí. Představte si, jak se musí cítit. Majku po prvním vítězství v závodu NASCAR kategorie Unlimited. Dnes jsem na trati neviděl žádný tým Fastex. Viděl jsem čtyři závodníky, kterým šlo jen o vlastní slávu. Stejně bychom vyhráli nebýt Steela. Jakoby znal všechno, co na něj zkusíme. Nebuď na ně tak přísný, Jacku. Tvoji závodníci dělali, co mohli. Jsou to jenom lidé. Přišel ses vychloubat Garnere? Jacku, chci ti popřát hodně štěstí. Teď mají oba týmy stejně bodů. Ať vyhraje ten nejlepší. Ten, kdo vyhraje příští závod, vyhraje i celou soutěž týmu. Poslední závod. Všechno nebo nic. Jediný cíl mé existence je porazit tým Fastex. Dnes to byl jenom začátek, zkouška. Chci, aby udělal víc, než jen vyhrál.
chci od něj víc než vítězství v soutěži. Chci, aby zničil tým Fast X. Pokračování příště. Pro Jetix vyrobila DV agentura v roce 2004. Fox Kids.